Takže čau lidi, dneska budu hrát s mým kámošem Rivals a asi můžeme začít. Jestli mi teda pošel ten invite. Dělej. Tak. A jdem arenu, no, tak jo. Ježiš, shotguna, ježiš, daggers, side a jump pad. Jo, to je dobrý kombo. Takhle. Ježiš, jak se ovládá. Ježiš, mám používat nožíky, tak to ne. Jo. Wow, čil. Tak čau. Boink. Juk. Ok, díky za rotate. Díky. Wow. Čau. Kámo. Ježiš. Elko, jo, kámo, fakt, jo. RPGčko, daggers, Godzilla. Godzilla. It's about try. Kámo, nedávej na mě alko, bro. Tohle. Jau, kámo. Sákám, já se ani nemůžu vybrat zbraně. It's about drive, it's about power, be stable, power, be young. Ok, dík. Kámo. Match point, jo, kámo. Hej, mě už to jde na nervy. Žung. Další. Žung. Kámo, ale už tě nechodíš to prčit. Kámo, get out už, kámo. Dělej, kámo, ještě jednou. Dělej, kámo. Do prčic. Nechci si nic kupovat. Fuj. Kámo, kde je? Kámo, to livu, co? No jasně, kámo.